Takže zdravím všechny Minecrafťáky a Minecrafťačky u dalšího Let's Playe. Minule jsme skončili tím, že jsme se šli podívat tady do díry, kterou samozřejmě budeme muset nějak prozkoumat, aby nebyla ošizena o to, jak jsem tady krásně přišel na to, abych se na ní podíval. Mě tady koval. Mimochodem, tohle bude 9. díl. Intro už jsem dal sice do 8., ale jenom protože bylo to nějaký divný na tom YouTube, tak jsem ho musel vyměnit, tu ten 8. díl. Takže v podstatě byl furt ten samej, byl stejně dlouhej, ale teďkonc jsem zažádal u YouTube, aby mi přidali čas, abych nemusel natáčet jenom 15 minut, ale abych mohl natáčet jak dlouho chci. To vyšlo, to jsem moc rád, takže dneska bude jubilejní video, který by mělo mít aspoň půl hodiny. To mi napadá, že bych mohl začít jako, ne natáčet, ale spíš to zombík. Stopovat si to, protože já nevím, tak 2 minuty jsme jeli, no ono je to asi, no hele, ty uhlí. A zombík. Zombíku, nechoď sem, já tě nechci. Ale ne zombík. Spíš drzej zombík, co se vůbec dělá? Takže budeme natáčet půl hodiny, je to i doufám pohodlnější pro vás, já to mám taky radši, když je to delší a nemusím se furt starat o to, že musím něco někde přepnout a tak podobně. Jo, půl hodiny je docela velký čas. Já se myslím, že kdybych to dělal hodinu, tak to taky není úplně ideální, protože když někde skončíte, dlouho to trvá, než to najdete, takže to není zas tak úplně jako dobrý. Ale samozřejmě jsou lidi, kterým se to líbí, mají spousty času. Tak prosím, jo. Samozřejmě nikomu to neberu, jo. Je to věc každýho, ale já jsem se rozhodl, že to budu dělat na půl hodiny. Pokud byste byli jinýho názoru, tak mi to napište třeba do komentů, ale neslibuju, že se něco změní. To v žádném případě nemůžu slíbit. A zombík. Ale určitě se na to podívám a zjistím, jestli máte radši, když třeba většina, že máte radši delší videa, tak bych mu udělal třeba 3/4 hodinový, nebo tak nějak. A železo, zase jsem kopnul o kousek dál a vidíte to, železo. No, to skáka funguje, tyhle ty fígle. Zombík. Kde jsi? Máme nahoře. Jo, nevím, jestli slyšíte dobře zvuky, ale to jsem tak na YouTube koukal, tak moc ne. Tak já to teda zkusím přidat. Aby jsme... Jo, teď už to zní dobře. A zombík! Nechoď sem, jsem si dělal lék. Sice ne tolik jako toho tvýho kamaráda Skeletona, to bylo hodně hustý. Já... To je jaký Skeleton někde? Tamhle. Ty šmejde. Nechoď sem. Zales. Fuj. Tak, máš to. Voda. Jo, tamhle už se dostanem ven, tak tam nejdu. To byl koal? Byl tam koal, ale to je moc práce, za ním se dostat. Když, koal. Je to koal, jdem se tam podívat. Je tam. To je hlavní. Písek všude, tyjo. Ještě tady na mě začne týct, no jasně. Víš, že jo. No uhlí tady je, prdím na něj, to bylo strašně moc práce, trvalo by to. Víte se mi to, a tady. Železo, máme železo, a ty uhlí hned pod tím, jo, no tak to je masákr teda, ale. Gravel, ty jo. Tady štěrk. Do toho tady takhle nic, no, to je nějaký zvláštní. Tak, jdeme se podívat zase o kus dál. Uhlí! Tak, uhlí. Máme rádi uhlí máme všichni rádi. Tak. Teď ani nevím, v podstatě jsem říkal, že bude nějaký stavitelský díl, nějakým způsobem to odpadlo, protože jsem se rozhodl, že budu vlastně hledat dýně, když na něm přemýšlím. A navíc
jsem ještě toho tu dýni našel, což jsem teda rád samozřejmě. Jo, pokud jste to nevěděli, tak si můžete pustit předchozí díl, ale to nemusím asi nikomu říkat. Když vás to bude zajímat, tak si to určitě pustíte od začátku, jako ten, taková normální procedura. Myslím, že něčím nový to není. Kdybych vám tady říkal, hele, tak to je super, to mě nenapadlo to ani náhodou. Já to tak dělám, protože když se mi nějaký uživatel třeba líbí, nebo zajímá mě to, tak se podívám od začátku samozřejmě, jak začíná, co tam bylo a tak podobně. Aha, jsem mohl vedle jenom kopnout. A Kostě! Kde je Kostě tamhle? Chacha. Kostě uvěděl. Ne, pojď sem taky, Taky sem, pojď. Čurč. Au. Vidíte, vzal mi jenom půl srdíčka a to jenom proto, že jsem se kryl tím mečem takhle. Ale pravím se takhle, skrajete. Mnohem lepší. Tak tady máme lávu, tu si zastavíme nějak fikaně. Dobře, já nechci, aby mi tady tekla, až budu utíkat někam. To v žádném případě. Tak, co tady máme? Koal. Bylo tam něco? Se zdál, že jo. Koal tady byl. A konec tady je. Kyo koulu. Dá, zase jenom na kousky, jo. Přiznám se, že u koalu dál nekopu o tu jednu, protože se bojím, že bych našel ten koal. Zbytečně bych ho měl moc. No zbytečně. To je hodně relativní, jo. Zbytečně moc v podstatě není nikdy ničeho. Nikdy nevíte, kdy budete muset vypalovat. Aha, železo. Nikdy nevíte, kdy budete muset vypalovat tunu, zkrátka skla, nebo ještě kopnu. Železo, je tady spousty železa. Železo je nejlepší. No tak diamanty jsou lepší samozřejmě, ale ještě jsme žádný nenašli zatím nejlepší surovina. Právě to železo, který máme. A vzhledem k tomu, že jsem si neudělal... Já jsem si nevzal dřevo. Budu muset vystačit... No to nevystačím. Už nemám louče. No, tak to je super, fakt, hezký teda, no, tohle. To jsem pěkně začal, co? Já si vezmu tady z té slepý uličky. Tak si ji zabarikáduji, jakože jsem tady byl nějak, nebo nevím, nebo jenom zabarikáduji. No ježišmarja, fakt talentovaný, tohle. Na. Dobrý, tak tady máme první faily. No první, už nějaký byly samozřejmě. Tak takhle zatarasím. Tady nechci, aby to tady bylo. Takhle, to tam dám. Tak, tam už nechodím. Tam je to zbytečný. Tam zase 13 loučí, to je voně to trošku lepší. Tak. O, chrocht, tady máme Endu. Já nechci Endu. Creeper. Creeper. Bouchnul. Blbec. Enderman krade kostky. Takže na něj se vezmeme trošku jiný kalibr. Na! Jde si. Pojď a bojuj. Pojď sem a bojuj. Ten Enderman je normálně regulérní sram. On utek. Je, tady zase nějaká díra. Aha, ale počkej, to je tohle tady díra vespod, ne? Já se tady divím, že je tu díra, když jsem jí před chvílí šel. No, tak se jdem podívat sem. Železo. A konec. Už tady to můžu takhle vyzbírat. A ten Enderman mě teď trošku štve, protože nevím, jestli na mě půjde nebo ne. Tady bylo někde to železo. Tady. Jo, železo, železa je spousty. A Enderman, ten se mi někdy spawne za zádama, no máme ukradne kus hlavy, nebo já, my vezme tu korunu, co mám na hlavě, tu trnovou, jak říkáme. Tak, ještě jedna. Super. Ale chrochtá tu, jenom slyším.
mám torch, to není úplně ono. Díra. A divný. Já už nemám krumpáč, jo. Ty je další, už mám steku, dva steky uhlí, to je z toho, nebo stek jenom jsem natěžil. No, jenom. Coal. Ježišmarja. Ten tady. Och jo, to vypadá podezřelé tamhle. Co se tady nejdřív vytěžím teda? Co jsme tady měli? Ne, já se podívám dolů. Tam určitě nic nebude. Skáču to, když tak pak. Jo, skáču. Kopeme. Musíme kopat, protože jinak co? No přece nic nenajdeme. Jo, samozřejmě. Jen to prokopnu takhle do zádu, nic. Jen to prokopnu takhle do zádu. Koa! Tam chci, tam chci. Tak, to je jo zase, to je, tady ho je. To je správný, aspoň nebude o něj nouze. Na druhou stranu. On pak nemusím dělat výpravy jenom čistě za uhlím. No, když budu vypalovat něco. Třeba ten iron, co mám. To bude potřeba hodně. Toho. Já tady už nic. Dobrý. Tady to máme prozkoumaný. Čekaj, máme vůbec ještě někde nějakou cestu? Když na tím tak přemýšlím. Máme, nemáme. Ale máme tady koal. Koal. Tak. Další koal. Tak, máme ho vykopaný a jdeme teda mimo, jdeme jinam teda. Ještě někde jsem asi nebyl, tady jsem nebyl. Se dostanu takhle k té lávě, tam se to mám za to. Tady už nic teda. Je. Yeah. Tady už teda nic, tady jsem taky byl. No vede to ještě vůbec někam, já mám také pocit, že no má ani ne. Má ta voda. Tak to už nikam nevede? Tak to jsem se obával teda větší jeskyně popravdě. No potom je, že to bude také malinký. Au. Že to bude malinký. Aha, ten takhle schůdky. To je brďoš. Hezky, tohle byl, tyjo, tak tomu jsem nemá ani nevěřil, že tohle skočím, tyjo. S jeho skákacíma schopnostma. Ono venku prší. Já nechci, aby pršelo. A Kostě. To je přesně to ono. A já nechci, aby tady někdo byl. Au. Pojď ke mně, pojď ke mně. Pojď. Pojď do rohu, pojď do rohu. Tak je hodnej. Jo, dva Kostěvé, jo. Au, neblázni. Ty ono, to je neférovka tohle. Já vím, že jsme si chtěli zjistit, kolik bude mít steak, ale já potřebuji zregenerovat srdíčka, protože nevím, co, jaký šmejdi tam ještě nahoře jsou. Protože ty tady může být absolutně všechno. Mně se to nelíbí. Mám u sebe věci kucí. Ono je Kostě, musím se furt rozhlížet, protože bude creeper bouchnu a je to špatně, že? A, nic nebude. Kšc, kšc. A? Půl srdíčka. Creeper! Nech mě! Tady si klidně bouchni. Jsi mi ukradenej. Táhni, táhni. A už jsi mrtvej. Už vím a poznám. Kde seš? Tady. Máš věčkovou převahu, ale je ti to úplně naprd. Benja! Tamhle! Tamhle je ten nakrklý Enderman. Au. Když už mě konečně našel, tak vypad, tyjo. Tahni. Ne. Já jsem se dostal do baráčku, už vychází sluníčko, ale prší, takže to znamená, že oni nebudou hořet. Já to radši vezmu spodem přes Kostě. A? Je to, je křivej, neumíš, au.
Že jsi křivej, ale občas se trefíš teda, to ti musím jako dát za pravdu. No, kosťaty, jo, no, začíná to být hodně zajímavý. Ten naštvaný Enderman mě trošku tady štve. A já se musím jít skovat a vyspat, protože, no já nevím, jestli to stihnu. No, kostlivec nahoře, sniper, ty jo, ještě bude mít nějakou. Tak, tady rychle musíme domů. Nikoho tam nepustím, nikoho. Rychle se vyspíme, dokud můžu. Protože by mohlo přestat pršet aspoň. Zase neprší celý noc, celou noc. Tak. Prší. A přestalo pršet. Tak, super. Tak jsme se vrátili z výpravy. Máme teda iron. Zase nějaký. A slyšíte, už hoří. To je krásný zvuk. Tak, dáme ho sem. Iron. Co tady máme dál? Rotten flesh. Tak s tím děláme klasickou proceduru. Takhle vyhodíme. Já jsem si to zavřel. Blbec. Jo, zavřelo se to. Tak, co ještě? Koal. Máme spousty koalů, ale nenašli jsme žádný jiný suroviny, sakryš. To byl slabý, to byl slabý tohle, ani lapis, nic, tyjo. Ježiže Maria. Máme málo koblů, půjdeme ještě někam. Půjdeme se ještě někam podívat, protože tohle to nebylo úplně dobrý. A vezmu si tentokrát u sebou nějaký to dřevo. Protože to bylo strašný, tyjo, bez toho dřeva. Nemohl jsem si udělat vůbec nic. Chce stejky? A udělám si ještě nějaký torče tady. Třeba jako jich 24, aby to bylo ideální. Tak. Uděláme si torčky. Tak. A já tady asi nějaký nechám. Vím si jenom takhle ten ministek. Tak ještě si udělám. Krumpáč. To by mělo stačit. Nic už nechci. Hop, hop. Sticky nechám, woody nechám a jdeme dál. Takže. Znáte asasina? Takový ten skok. Akorát tady nemám seno, ale vodu. A já se tam půjdu podívat. Ta a pavouk, slyšel jsem pavouka. Ten bude někde ale pod vodou, takže to já nechci. Já půjdu tamhle se podívat. Nic nenajdem. Tak. To plavání je pomalý, já bych tu vodu celou tady zastavil, kdyby to šlo. A ono to jde, ale zase jenom je to ta voda, je to hezký. Tak. Jo, tady je ta díra, jak jsme říkali, že je Woodstock, ne, tuším. Já jsem si tím úplně jistý. Jo, to je ona. A my jsme vylezli. Jo. Dobře, takže se půjdeme podívat třeba takhle sem, protože v zimě už jsme byli a víš, teď je venku hnusně, takže zimu ani nechci vidět popravdě. Tady nic není teda. Nemám ani v okolí prozkoumaný, to je strašný se mnou. Teprve až teď ho prozkoumávám, tady nic, tam nechci. Nějakou díru by to chtělo vidět. Takovou díru mi ukažte, já do ní vlezu. Díru potřebuju najít díru, aby jsme se tam podívali. Díru, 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 najdi díru. A vajíčko. Au, jsi blbej, že proč padáš vůbec, ty vole? Našel jsem díru, musím se tam podívat. Tak jsme ji prolezli úspěšně, bez ztráty srdíčka. Takže to byl jako dobrý run tohle, jako to bylo super tohle, no, jako. Máme nějaká díra, to není ono asi úplně. No a tady je nějaká díra. Tadyhle je nějaká díra. Už tam běžím. Už tam běžím. Oh,
Tam se mě nechce. A, tak chce. Tak prý se mi tam chce. No, to tam není dost tak špatný. Ty jo. Creeper, creeper. Na, na. Bouchni. Hodnej. Dolů, dolů, nebo... Tady osvítím, aha. Pavučík. Ježišmarja, co to je za díru? Koalů je tu dost. A ty slyším zombíky a různý potvory. Tak já se tady chci osvítit nejdřív, samozřejmě. Čím dřív to osvětlím, tím líp. A tady za rohem budou. Je to roh? Je to roh. Aaaa! Nic tu není. A tady taky nic není, no bomba. Super. Ty on, oni mi tady škrundaj. Takže buď to budou tady. Ne, budou, oni tu jsou dokonce. Tak tu vykopem. Když už jsme u toho. Myslíte, že vajíčko, zraní aspoň? Když po nich mrsknu? Nevíte? Nevím, já to nevím. A musím říct, že mě to docela zajímá. Hele, hele, pojď. Už tě vidím. Pojď. Pojď. Pojď, já tě ukoušu. Hodnej. Tak. Tak, takže musím ještě o jednu ukupat. Bych mohl když tak utíkat. Kde seš? Tady? Tady? Tady nemůžeš bejt? Tyjo, to je velký. Oh, tam jich je. A, no, buďte tam, buďte tam. Buďte tam. Pojďte, pomalu jistě. Tak, hodný. Au. On byl asi nade mnou. Jste mi to nemohli říct. Že byl nade mnou nějaký šmejt. Tak, jsem si tady... Pošel Gravel. Vezmu si meč, protože slyším pavouka. On by mě mohl překvapit. Co tady? No, tam se vydám později, že to vede nahoru. Ale tady, tady je voda. Ta vede, aha, ta vode ven. Teda, ta vode, ta vede ven. Tam koál. Nejdu, hele, tady skvidi tady jsou. Teď já se vydám tamhle dolů. Protože je tam láva. Haha. Tak. Co to, nic tam není. Aaaa, máme tady koál. Kopeme koál. Kopeme koál, kopeme koál. Tak. Co tady je? Je tady spousty koalů. Ze mě bude normálně uhelný baron, tyjo. A železo. Super. Další suroviny. Můžeme si pak vyrobit aspoň brnění a můžeme už fakt jako jet s potřebákem. Železo, protože už máme tři steky. A zatím nebudu dělat nikam koleje nebo něco takového. Zatím nemám ani důvod. Nemám nikde nic jiného než tenhle baráček. Tak, nech se také osvítíme. Aby se nám tady nespawnovali potvoráci. Sakra. To jsem. A já už jsem tady asi byl? Nebo ne? Hele, lapis. Bude tady ještě tady je lapis. Pozice na modrou barvu. My jsme chtěli modrý vůl. Já to vezmu normálně železným už. Mě vadí, jak je to pomalý. Tak, tak, abyste to krásně viděli. Goldy! Goldy! Díra! A kobly. Je, tam nechci zatím. Zatím to nechci. Teď konci to zlato. No, toho tady bylo, tyjo, teda, ale. No, prd tu je už. Tady máme zlato.
No, to je lepší zlato už tohle. To je bomba. Takhle by mělo zlato vypadat. Aspoň takhle teda. Samozřejmě víc by mohlo, ale... Musím podívat dolů. Redstone. A díra. Ani nevím, jestli jako je to dobrý nebo špatný. Super, tak tady je spousty vody, tu bych potřeboval zlato. Tak si takhle stoupnem, teda pokud to vyjde samozřejmě, zatím se mi nějak moc nedaří, tak. A kopem zlato. Máme zlato, super, jdeme nahoru, tam ten prout mě štve strašně a opak musím zastavit. No, udělám z vrchu, ale... Jo, tohle to mě strašně štve ta voda, to je úplně naprd prostě. No. A ještě ty, jsem lama, no tak to je úplný vrchol. A to vyplavu tudy. Si nebudu prdit nějak moc. Tamhle něco taky je, se tam pojď podívat. Máme tady vodu, tak aspoň už pak nebudeme muset absolvovat. Aha. To jsme si moc nepomohli, tudy jsme šli. Už jediná cesta je teda tudy. Tuším. Nebo není? Ty, já jsem úplně zblblej. My jsme byli, ne? Jo, tady už jsme byli, tak tam nejdu. To už ne, tady něco určitě. Tak, kopnem. A, Kostě, kde seš? Tady seš, jsem tě našel. Tady nic není, což je super, protože tady jako, tady je železo. A pavouk, máme tady někde pavouka v okolí, hledá se pan pavouk. Pane pavouk, nechte mě na pokoji, toto je výstražné znamení. Dře jinak vás kousnu. A moc věcí, moc věcí. Hlavně spíš potvor. Je. No tak to je. Creepři, bouchni tam. Super, bouchli. Jau, nahni. Já chcípnu, já nechci. Nechci umřít. Nechci. Fakt ne. Běž pryč. Hustý. Fuj, to bylo hnusný. Mí oni majíčko asi. Táhněte. No teda nebyli zrovna. Fuj. No to jak srdíček jsem měl, jo. To je jo, dvě. No jo, už jsem myslel, že jsem nepřemožitelný. Zombík. To je dva kostlivci, jenom se musí udělat čůrč. Nejmín, ne, nekoukat se Endermanovi do očí, on je pak jinak zlej. Už to nezlá. Dobrý, už to nezvládli. Creeper. To je Creeper. Co? Už je mrtvej. Au. Jo, řek mi, že tam nemám líst. Svým způsobem zrovu. Svým způsobem trošku chápu. Tak. No, každopádně ten Enderman na mě špatně ošklivě kouká, ale já mě se nechce na ní podívat, protože bych s ním musel bojovat a on je fakt nepříjemný. Já ho nechám, on je hodnej. Já ho nechám. Já to tenhle též, mate. Ježišimara, kolik jich tu je. Bouchni. Hodnej. A bránil jsem se. Pojď. Tak. Mrtvej. XP. Furt tady ten Endia smrdí, tyjo. Teda smrdí. Chrochtá. I když já nevím, jako to já necítím. A možná, tak přece jenom je z toho úplně nejnižšího světa, kde tam je ten drak, že jo.
že to asi nebude jako nějaký úplně jako milý pán. Jo, vypadá to, že už budeme nahrávat půl hodiny, takže já to tady takhle teďkon típnu, budu koukat do zdi, abych to neto. Tak, zatím se s váma loučím, já budu okamžitě pokračovat, tak pak zníte i další díl, ten bude teďkon okamžitě, takže se mějte hezky a čau.